Zdravím, moje jméno je Michal Černý a v rámci semestrální práce s předmětem MGA jsem si vybral starořecky vypadající repliku nádoby z depozitáře Národního muzea, kterou jsem si byl i nafotit v ústředním depozitáři v Terezíně. Jako podklady pro bitmapu jsem si vytipoval a nafotil několik míst po Praze odpovídající tématu. Sebe jsem vyfotil doma na terase a nakonec se mi kvůli světlu hodila pouze jedna lokace nejlépe. Výsledek je složený ve Photoshopu z původních fotek, 3D modelu větší nádoby a dalších volně dostupných obrázků. Vektorizaci jsem prováděl v Inkscapeu třemi způsoby. Automaticky, obtahem a booliny. Následně jsem si složil do jedné výsledné kompozice zobrazující nádobu i s detailem ilustrace. 3D model jsem potom vytvořil v Blenderu pomocí low poly modelování a modifieru. Motivy z původních fotek jsem na model promítl pomocí texture paintingu a následně texturu dotáhl ve Photoshopu. Materiál má na sobě i procedurální roughness a spectrum mapu, aby ukázal nedokonalosti na nádobě. Pro zasazení do původní bitmapy jsem vytvořil hrubý odhad prostředí s HDRI skyboxem a vyrenderoval na transparentní pozadí. Hezčí rendery jsem pak udělal na světlém backdropu se třema světlama a depth of field. Celkově mě nejvíce asi bavilo 3Dčko, které už jsem dělal dříve, a manuální vektorizaci už bych rád nikdy v životě neviděl.